Minulý týždeň v tejto rubrike sme práve a som robil rozhovor s miestnym cestovateľom a tento týždeň mám tu dokonca zahraničného cestovateľa. Takže ja, moja prvá samozrejme otázka bude na vás, prečo a ako ste sa vy vôbec dostali k tomuto, no neviem čo to je, koníčku, cestovanie. Tak já jsem v dětství myslel, že cestovat okolo světa, že to je výsada těch nejbohatších, kteří nemají nic jiného na práci, než utrácet své miliony cestování okolo světa. Tak se mi to zdalo jako hrozně nedostižné. No a pak, když jsem byl starší, tak jsem nějak zjistil, že člověk, aby cestoval, musí najít nějaké sponzory, kteří mu cestu zaplatí, on je nějak prezentuje. Ale postupem času jsem se také dostával k příběhům lidí, kteří ukázali, že k tomu, aby člověk mohl cestovat okolo světa, nepotřebuje mít ani pozlacené kreditní karty, ani kolem něho nemusí být žádný humbug médií. Stačí udělat ten nejtěžší a v podstatě nejdůležitější krok, a to je rozhodnutí. Rozhodnutí zbalit se a vydat se na cestu. Na mě příběhy lidí, nebo lidí, kteří se psali tyto své příběhy do knih, natolik inspirovali, že jsem se jednoho dne rozhodl, že to zkusím také, tak vyrazil jsem na krátké cesty po Evropě. Nějak cestování se mi zalíbilo. Vyrazil jsem na další cestu, na roční cestu na Nový Zéland. No a když jsem se vracel, tak jsem mezi přistání využil a navštívil jsem ještě Malajský polostrov. Já jsem se do Tajska. No a pak přišla chvíle, kdy se člověk musel dopravit zpátky na to letiště. Mm-hmm. A to byl okamžik, kdy se začala rodit myšlenka a vznikat nápad, že bych vyrazil do světa ještě jednou. Protože kdybych neměl tu zpáteční letenku, mi by se z té Asie ještě nechtělo. A tak jsem si říkal, že vyrazím ještě jednou, ale tentokrát už to nebude s žádným zpátečním lístkem s letenkou. Cestovkou. Bude taková otevřená, dlouhá pozemní cesta s tím, že budu přecházet prostě pozemními hraničními přechody, s tím, že člověk sám vycítí pravý čas návratu. No ten pravda dlouho nechodil a tato pozemní cesta přes Asii do Austrálie se nakonec protáhla až na 7 let. Mm-hmm. Čiže to byla vlastně nějaká jednorázová cesta, nějaká dovolenka, by se dalo povedat, na které vám skrsla tato myšlenka, že byste, a kedy jste se potom vybrali na tu výpravu? Já jsem na tuhletu cestu vyrazil v roce 2002. Myslel jsem, že budu za 2-3 roky zpátky doma a vrátil jsem se až v roce 2009. Mm-hmm. Čiže neplánovaně, jako vysloveně ani kde, nevěděli, já jsem měl v kapse pas s australským vízem ročním a měl jsem rok na to, abych se do té Austrálie dopravil. Mm-hmm. A kudy má a kdy do té Austrálie se dopravím, to jsem netušil. Já jsem se do té Austrálie snažil dostat po zemi nebo mořskou cestou. No a už od jihovýchodní Asie, od Tajska jsem navštěvoval kdejaký přístav, hledal jsem možnost stopu nějaké lodi. Nakonec jsem si loď stopnul ve východním Timoru, ale to bych se do Austrálie dostal už po vypršení toho ročního víza, tak jsem nakonec do Austrálie z toho východního Timoru přiletěl. A je to ta nejkratší možná vzdálenost, s jakou lze do Austrálie přiletět. No a v Austrálii jsem strávil rok, tam jsem si práci na farmách trošku přivydělal. A já jsem se během té doby naučil cestovat za minimální finanční výdaje. V Austrálii jsem si něco našetřil. A hlavně doma jsem neměl nic, co by mi přikazovalo se vrátit. A já jsem také neviděl sebemenší důvod měnit něco na tom, co funguje, co přináší radost. A tak tou nejlevnější možnou letenkou jsem se z Austrálie vrátil zpět do Asie. A to byl takový začátek dlouho nekončící cesty, kdy jsem střídal asijský kontinent za australský a cesta se potom protahovala. Čiže vy ste nemali nič v podstate našetrené, možno nejaký základ, keď ste sa vôbec vypravovali na túto cestu? Ja som měl železnou rezervu, ja som předtím pracoval, našetrené som něco měl, ale ja som sa snažil cestovať za minimální finanční výdaje a polovina lidstva musí být se $2 na den. A ja som to mnohdy bral ako výzvu a snažil som sa do tohoto limitu vejít. Ne všude se mi to podařilo, ale byly země, kde jsem se pod tento limit dostal. Mm-hmm. Dobře, tak ako to vyzeralo, to vaše cestování? Jako něco jste teda naznačili, ako jste se dopravovali z města na město, ale kde jste bývali, co jste jedli, varili jste si, chodili jste po reštauracích, alebo jste byli zberač, lovec? No já jsem, ať si tu cestu trošku okořením, tak jsem se rozhodl, že absolvuji teda
stopem a hlavně bez užívání jakýchkoliv ubytovacích zařízení. Takže to byl hlavní zdroj, nechci říct příjmu, ale hlavní zdroj, který šetřil finance. Spával jsem venku, kempoval. A jídlo jsem řešil různým způsobem. Já jsem si ze začátku své cesty sebou táhl maličký vařič, ale bylo to celkem zbytečné, protože všude se dá na těch tržištích levně koupit ovoce, zelenina. To stačí akorát pořádně opláchnout, nakrájet, zalít olivovým olejem, přidat pár semínek. Je to chutné, rychlé, výživné, levné. No a pokud člověk netrvá na nějakém tom luxusu, dá se velmi levně vystrát i v různých jídelníčkách, špelunikách. Všude jsou také prodejny s hotovým jídlem. Takže, nebo používal jsem také, nebo staroval jsem se v poličních stáncích, to bylo v těch levných zemích. Pokud jsem se ocitl v nějakých vyšších nebo dražších zemích, vyspělejších, tak jsem to řešil tak, že jsem si třeba nakoupil suroviny, potraviny v obchodech a jídlo jsem si připravoval sám, ať už třeba na ohni nebo různým způsobem. A ty peníze jste si teda nějak zarábali, alebo to jste míňali v podstatě to, co jste si zobrali so sebou? Lebo jste hovorili, že teda jste kupovali na těch trhovištích, případně jste se aj jinak stravovali. Já jsem si na té cestě zkoušel přivydělat. V Japonsku nebo v Koreji jsem zkoušel prodávat své cestovní fotografie. Nebyl to způsob, aby člověk zbohatl, ale byl to zase takový prostředek, který velmi usnadňuje navazovat kontakt s místními lidmi, podobně jako autostop. No ale hlavní zdroj financí byl z prací na farmách v Austrálii, na Novém Zélandu, kde jsem se pravidelně po roce, dvou cestování v Asii vracel, ať si člověk trošku odpočine od toho cestování a i dále v nějakém pracovním procesu. Mm-hmm. No a kde jste teda bývali, alebo teda spávali, tak to povedzme, lebo asi jste se pohybovali během dňa? Spával jsem na různých místech. V přírodě není problém si kdekoliv ustlat, horší to je ve městech. Pokud to je malé město, dá se jít na okraj, ale ve velkých městech tam se periferie těžko dohledávají. Tak jsem to řešil tak, že jsem si vyhledal nějaký park, lehl jsem si pod keř, ale aby mě nebylo vidět, tak jsem ještě ze stromu nalámal větvičky a zabodal jsem mi okolo místa, kde jsem ležel. Takže ten potenciální lump mohl projít kolem, aniž by vůbec zaregistroval, že tam někdo leží. Horší to ovšem bylo, když začalo pršet. Jsem potom musel vyhledat různá nouzová přístřeší, opuštěný zastávek, parčíkových altánků, tribun, hřišť, stadionu. Čiže pravý bezdomovec by se to u nás nazvalo, hej? Něco v tomhletom smyslu. A právě v těchto místech se člověk těžko maskuje větvičkama. Tak pro tyhle ty situace jsem si vymyslel takovou taktiku imaginární převahy. Já jsem měl sebou dvě madrace, dva spacáky, do mrazu je potom takovou nějakou letní přikrývku. Takže jsem to rozložil vedle sebe. Do toho prázdna spacáku jsem vložil nějaké věci, strčil jsem tam batoh, leželi jsme tam dva. Položil jsem žabky vedle mého souseda, které tomu dodávali takový punc věrohodnosti, takže nebylo pochyb. No a podle poučky, čím větší město, tím více lumpů, jsem se podle toho také zařídil a v určitých městech nebo místech, kde jsem si nebyl zcela jistý svou bezpečností, tak jsem ještě z přístupové cesty natáhl nit a na jeden konec jsem přivázal nějakou plechovku, láhev. Takže když nečekaná návštěva přišla, zavadila o nit, plechovka zařenčila, láhev se rozbila, já jsem se probudil. No pro tyhle ty nečekané, většinou nezvané návštěvy, už jsem měl na zápěsky zavěšený, připravený pepřový sprej, ať ho nemusí na poslední chvíli lovit někde z jedné batohu. No a batoh jsem ještě připnul ocelovým lankem k zábradlí, k lavičce, ke stromu. No a pokud nebylo nic po ruce, tak třeba k ruce. No a teda počas těch 7 rokov stalo se vám něco, byť už teda i spánku, alebo teda i jinak na těch cestách? Přihodilo se vám? Párkrát jsem podcenil volbu bezpečného místa pro kempování a párkrát se mi to málem vymstilo. A asi nejblíž průšvihu jsem byl ve Vietnamu. Já jsem se rozhodl, že večer vyrazím ze Saigonu do místa, kde budu moci ráno stopovat. Jenže než jsem do těch míst došel, kde se stopovat dá, tak jsem měl v nohách 10-15 kilometrů. Už byla dávno tma, jsem byl unavený. A teď u cesty vidím takový přístřešek na 4 kůlech, tak tam zhodím batoh, chvíli odpočívám a pak si říkám, že je to vlastně ideální místo k přespání. Tam stačí akorát mezi ty 4 kůly natáhnout moskytiéru a spát. Jenže bylo to proti tomu pravidlu nebýt viděn. A říkám si, že pro jedno by to mohlo projít. Nebyla to obytná zóna, nikdo nebyl kolem, byla hluboká noc, ticha. Tak říkám, že to určitě bude v pohodě. Tak tam roztáhnu mezi 4 kůly moskytiéru, neležím ani půl hodiny a najednou ze tmy se vyřítí na motorkách gang. Gang pravých lumpů, polovina opilá, polovina svetovaná. Teď přijeli ke mně, vidíš, tam někdo spí, tak ti, co neřídili, tak měli v ruce nějaké kije.
jeden z takových agresivnějších se stoupil, udeřil tím kijem do té konstrukce místo pozdravu. No a já jsem cítil, že je zle. Já jsem se měl v té své ruce pepřový sprej, ale tady jsem cítil, že mi nepomůže, že by situaci ještě více mohl zkomplikovat. A tak jsem pomaličku vylezal spod té moskytiéry. No oni do té doby nevěděli, že jejich oběti se stal cizinec, západňák, boháč v jejich očích. No a najednou se rozprostilo obrovské ticho a z těch tváří se dalo krásně číst. A už si pohledem rozebírali svou mou výstroj, výzbroj, se dívali po batou, po fotobrašně. No a mi bylo jasné, že jsem se ocitl v takovém ringu předem prohraného boje, kdy vítěz bere vše a tady nebyl žádných pochyb o vítězi. No já jsem nevěděl, jestli mám do toho ringu hodit ručník nebo peněženku. Já jsem si chtěl aspoň nějaké věci zachránit. A věci, které jsem považoval za takové nejcennější, a tím byl můj deník, nafocené filmy a doklady. A tak jsem začal s tím velitelem gengu komunikovat. Já jsem si v každé zemi, když jsem překročil hranice, odchytil někoho, kdo umí anglicky, a začal jsem si sepisovat ty první obraty, slovíčka, fráze, jak se s těmi lidmi na stopu domluvím. Bylo to i důležité pro to, jak se domluvíme, kterým směrem člověk jede, kolik kilometrů mě svezi, na kterém rozcestí vysadí. Takový ten základ základu. Tak jsem začal tomu veliteli povídat, že jsem z Československa, autostopář, že tam přespím ráno, pojedu, budu stopovat na sever. Jenže těch slov jsem zase neměl tolik. A tak jsem si musel pomáhat i výrazy, které jsem do té doby neznal. No oni také ne. Každopádně ten velitel se snažil koncentrovat na to, co se mu snažím říct. A já jsem začal cítit určité sympatie. A tak jsem znova řekl to, co jsem řekl dvakrát, třikrát předtím. A pak nastalo něco, s čím nepočítal vůbec nikdo. A ten velitel prohlásil, že mě nechají být a že mi nevezmou vůbec nic. Najednou to v tom gengu zahoučelo, cože je to za hloupost, když tady mají lup noci na stříbrném podnosu, přímo pod nosem. A teď pro nějaké krásné oči to mají nechat být, cože je to za pitomost. Ale byla to obrovská autorita, jak rozhodlo, tak se nakonec i stalo. I když ti agresivnější trošku remcali, což asi není ten nejsprávnější výraz. Ale ten velitel byl potěšen, že jsem se alespoň snažil komunikovat v tom místním jazyce. A i on se chtěl nějak rozloučit, česky samozřejmě neměl ani slovo, ale kdesi zaslechl pár slov anglicky. A tak při tom loučení mi podával ruku a řekl něco, na co člověk jen tak nezapomene. Skiskne ruka a říká, see you again. Ještě se potkáme. On to bral jako nějakou zdvořilostní frázi, kterou si nějak zapamatoval. A vy jste doufali, že už nie. A jak jsem byl vystresovaný z pociny až na zádech, tak v tuhle tu chvíli tohle to, co řekl, mělo až takový tragikomický nádech a v té spocené tváři se mi vyloupil nepatrný maličký úsměv a říkám jasně, ale pro zbytek noci, kdyby to vzali doslova, nebo kdybyste rozmysleli, tak jsem si radši našel místo, kde by mě opravdu už nenašli. Které všetky také tie aspoň hlavné destinácie ste prešli a ktoré sa vám najviac nejak vrili do pamäti alebo vás nejak inak milo prekvapili doslova, že ste nečakali, že to tam bude také, či už po tej ľudskej stránke alebo ja neviem, po tej exotickej prírody alebo niečo obdobné? Tak ja som cestoval s pozemní cestou z domu v podstate až do tej Austrálie přes Turecko, Irán, Pákistán. Kus času jsem strávil v Indii, pak jihovýchodní Asii jsem prokřižoval různými směry. No a hodně času jsem také strávil v Austrálii, která se stala takovým mým druhým domovem na té cestě. Tam jsem měl hodně přátel, měl jsem tam takové zázemí, kontakty. Takže Austrálie to je země, kde bych si dokázal strávit kus svého života. A byla i doba, kdy jsem seriózně uvažoval, že bych v Austrálii se usídlil alespoň na čas. Pak na to z toho teda sešlo. A země, která mě hodně oslovila, těch zemí je hodně, ale Mongolsko je hodně taková specifická země a Pákistánci jsou také jedni z nejpouštnějších národů na světě. Hodně se ve mně zarylo také Japonsko, ale tak bych mohl pokračovat dále a ten seznam by asi těžko bral konce. Čo z tohoto, možno z celej tej výpravy, nazvíme to, ste si zobrali v podstate? Zmenilo vás to ako človeka treba tu v strednej Európe? Zmenilo. Ja som v podstate strávil tých 7 let s tým, co sa človeku vejde do batohu. A takovýto spôsob života človeka určite poznamená a určitým spôsobem posune niekam inam. Človeku to trošku i spřehází žebříček hodnot a po takto, nedá se říct, je to po takovéto životní etapě, už je
obrovský problém vrátit se zpět do těch kolejí, ze kterých člověk kdysi vyrážel. A návrat do těch samých míst nebo do toho samého způsobu života už je hodně těžký. Čo ukončilo vašu cestu? Lebo ste povedali, že boli ste 7 rokov teda po cestách, ale povedali ste, že teda ste nemali naplánované ani toľko, ani myslím časovo, ani nejaké destinácie presné, že by ste išli podľa nejakého svojho plánu. Kedy nastal ten zlom, že ste sa rozhodli, dosť, vrátim sa? Ja som sa dlhou dobu návratem vôbec nezajímal. Ja som měl pred sebou jenom další země, další obzory, horizonty. Myslel som, že bych sa přes ostrov Jižního Pacifiku podíval do Jižní Ameriky, procestoval tento kontinent, dostal se až na sever do Kanady, na Aljašku, kde bych třeba pracoval na farmách v lesích. Jenže pak jsem si uvědomil, že tím mým tempem by to nebyl výlet na další rok nebo dva, že by to byl začátek nekonečného příběhu. A po nějakých 5 letech jsem zaregistroval, že za tu dobu doma rodiče zešedivěli a sváděli to na mě. Děcka v příbuzenstvu, ta nejmenší, ta už na mě zapomněla. No a prarodiče už na tom byli hůř, ještě mě chtěli vidět. A tak jsem se začal říkat, jestli už se přece neblíží doba, kdyby člověk mohl o tom návratu alespoň začít přemýšlet. A tak pak jsem to nějak přehodnotil, říkám si, že Amerika tam bude ještě dlouho a prarodiče už dlouho být tady nemusí, tak jsem se rozhodl, že tuhle tu cestu ukončím a pomalou pozemní cestou jsem se vracel zpět domů do Evropy. Mm-hmm. Čiže naznačujete tým, že teda to nebola vaša posledná cesta, áno, v živote. Že ešte takúto výpravu máte možno pred sebou. Je hodne míst, kde se mi líbilo, kdyby si ja znova podíval navštívit přátele. A je mnohonásobně více míst, kde jsem ještě nebyl, kdybych se podívat chtěl. Pak je jedno místo, kde jsem slíbil osobně dne a pojď se vrátit sponku do vlasu. Takže ty destinace tady jsou, čekají a je otázka času, kdy vyrazím a určitě bych ještě na nějakou podobnou cestu vyrazit chtěl. Ale určitě už to nebude 7 leta. Možno dlhší, hej? Já vím o vás, že teda jste napísali pravděpodobně po návratě knížku alebo knížky. Já jsem z té 7leté cesty napsal 2 knihy Cestou osudu a náhody. První kniha už je úspěšně rozebrána mezi lidmi a v roce 2012, před 2 lety, jsem sepsal, vydal 2. knihu, která má podtitul Návrat s Podkovou a i tato knížka se celkem úspěšně dostává mezi čtenáře, mezi lidi. No a když dostanu i tento náklad pryč nebo mezi čtenáře, tak pak přijde ta chvíle, kdy otočím list téhleté kapitoly přednášek, prezentací a začnu čistý list třeba s batohem na zádech. No a my budeme dúfať, že šťastne a čím skôr a že sa odvšadial a plný nabitý dojmov a spomienok vrátite a ja vám pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Taky ďakujem a pokud vyrazíte na cesty, tak dobré cesty a šťastné návraty všem.